Je to veľmi príjemné ako prísť sem a hlavne tým deťom, ktorí tu chodia, ako je to fakt super a tie otázky, ktoré majú a rozprávať sa s nimi, tak je to a pre nás je to fakt zábava a potešenie takto robiť tým ľuďom. Pred sezónou, keď sme mali podpisovú akciu, keď nás predstavovali, tak tu bolo podstatne menej ľudí a vidíme, že tá sezóna fakt akože vyšla, myslím si, nad všetky očakávania a ten fanúšik prišiel a to má asi najviac teší z tejto sezóny, takže ja som veľmi rád a verím tomu, že o pár mesiacov a pre to letnú prípravu, alebo cez letnú prípravu sa stretneme zase všetci tu a bude tu ešte viacej ľudí. Odkázal, aby prišli aj na budúci rok, lebo KHL bude tu, takže nič smutné, len bude to ďalší rok tu, si myslím. No je to super, před sezónou jsem vůbec nečekal, že by jakoby mohl být takový zájem i o ten juniorský hokej ve Spišský, kde na nás chodí spoustu lidí, tady v Popradu taky skvělá kulisa, lidi fandějí a je to jenom super, no, jako jsem překvapený, že se to tady tak chytlo a že lidi si nás vzali za svý. Prognózy byly tak, že zůstanu ve Vlkách a jsem rád, že jsem dostal tuhle možnost, když jsem se nedostal na let, ale možnost si zatrénovat a i podívat se takhle na ty zápasy ze střídačky, protože je to zkušenost, která se mi může vrátit jednou. Poprad je hokejové město a jsme moc rádi, že tu podporu jsme měli nejenom v hledišti, ale že přišli se rozloučit fanoušci i na to poděkování, které patří zejména jim. Pro tyto lidi, kteří jsou kolem nás, tak pro ty se ten hokej v Popradě hrá.